já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Tohle je můj nejoblíbenější nůž. Tohle není ani kuchyňský nůž, ale tohle je námořnický nůž. A tohle se takhle dá na nohu, tady má to takový chytáky, a s tím, já když jsem byl malinký, tak jsem se potápěl a vždycky, co jsem měl rád, jsem šel ke skálám a tam u skály byly nachycený mušle. Černý takový mušle, ale absolutně úžasný. A tímhle nůž jsem je vyndal z těch skal a potom jsem přivezl mamince takovejhle velký množství těch mušlí a maminka to uvařila. A ona měla takový speciální recept, se to jmenuje mušle à la marinière, to znamená námořnický způsob. A vzala to vždycky jenom 5 minut příprava. Voda až do Z. 5 minut. Neuvěřitelný, velice rychlý. Co já mám taky rád na tohle jídlo, že není to sytý. Jo? Jsou to malinký mušle, maximálně k tomu ještě je bageta, kterou namočíte do té omáčky a opravdu to je úplně lehký. A poslední věc, proč já tohle jídlo mám rád, je to společenský. Že vždycky přivezete na stůl takovou velkou kupici těchto mušlí a teď každý vezme tu mušli, vezme to, sní to a u toho se povídá a klidně na to strávíme hodinu, jenom to jíst. Poté já vám teď ukážu úžasný recept mušle à la marinière. První věc, budeme potřebovat mušle. A mušle se dneska dají koupit v každém supermarketu a já taky jsem to koupil dneska ráno v supermarketu a tady to je, oni mi to dali do krabice a prodává se to v takový síťovina. Je to síťovina, protože ty mušle jsou živý a oni potřebují dejchat. To znamená, takhle to prodávají a ten pán, co pracoval v tom supermarketu, byl velice chytrý, protože on mi to dal na led, dole mi dal led a nad tím led mi dal igelit. A to je proto, že tyhle mušle nesmějí být ponořený v sladké vodě, protože to jsou mořské mušle a tím pádem, jestli je dáme do sladké vody, tak oni umřou. Jo? To znamená, to bylo velice šikovný od něho a funguje to tak, že potřebujeme udělat 4 věci, aby jsme tyhle mušle připravili. První věc, ověříme, jestli jsou živí. A to je velice jednoduchý. Vezmete tu mušli, přiklepete takhle 2krát a ona se zavře. Když se zavře, to znamená, je živá a to je perfekt. Když se nezavře, to znamená, ona je mrtvá a je třeba to vyhodit, protože mrtvá mušle, můžeme z toho nám být zle. Jo? To znamená, nikdy nejeste mrtvou mušli. Druhý krok, který je třeba udělat, je si dávat pozor, aby jsme je neudusili. To znamená například, já druhý den mám pozvaný lidi, ale já dneska koupím ty mušle, tak co já vždycky udělám? Já je vezmu, dám je do misky a přiklopím to jenom mokrým hadrem a dám to do lednice. Nesmí to být ponořený ve vodě, to je velice důležité, ani do ledu, protože ten led může se roztát a pak je voda a oni se udusejí dole. A ten hadr, mokrý hadr já na to dávám, protože v lednici je suchý vzduch a já nechci, aby se vysušili, to znamená tam jenom pro vlhkost tohle tam dám. Třetí věc, dávejte si pozor, aby žádná mušle neměla rozbitá skořápka. Když má to rozbitý, já doporučuji to vyhodit. Jo? Není to nejlepší, aby jsme rizikovali, to nemá smysl. A poslední věc, budeme čistit ty mušle. Ty mušle všeobecně jsou čistý, akorát tady já vezmu trochu vody, kartáč a jenom je trochu takhle oškrabu. A ty mušle jsou chycený na skálách takovýma fousama. A ty fousy jsou tvrdý a nedají se jíst. To znamená, ty fousy já jenom takhle chytnu a vytrhnu. To je všechno. Poté jdem to připravit. A jak jsem vám řekl, ten recept je velice jednoduchý, to znamená tady já jsem umyl ty mušle a jsem je připravil. Velice důležité, aby jsme je taky dobře připravili, protože potom to bude v omáčce a chceme tu omáčku, aby byla dobrá. Teď jsem to jenom tady přikryl mokrým hadrem, aby furt zůstaly vlhký.
Potřebujeme taky máslo trochu, aby jsme osmažili cibule a česnek. Pak přidáme na to bílé víno, tohle je petržílka, ale taky doporučuji, abyste do toho dávali ty nohy, že to k tomu přidá taky velice dobrou chuť. Pepř. A poslední je sůl, ale ta sůl musíte si dávat pozor. Až uděláme tu omáčku, ochutnáme, jestli potřebujeme sůl, tak přidáme, protože ty mušle jsou slané. A jedna věc, co já rád s tím jím, to je bageta, čerstvá bageta, a to je suprový tam, protože to namočíte do té omáčky a k tomu jíte tu mušle a to je absolutně bombastické. Cibule jenom bude lesklá, nechceme, aby byla jako smažená, jo? A přidáme víno. Já rád přidám na to víc vína, protože ta omáčka je úžasná a já do toho rád namáčím tu bagetu. Já miluji tuhle omáčku a teď co uděláme, dáme ty mušle do toho. A teď tohle přikrejeme puklicí a necháme to na maximum 5 minut. Už je to těch 5 minut a mušle by měly být všechny už otevřený. Podíváme se na to. Krásně, vidíte, jak se to všechno otevřelo. To bude dobrý. Et voilà, tady to máme, to jsou ty úžasný mušle à la marinière, je to absolutně super bombastický. Tohle nezapomeňte, až budete na dovolenou v Itálii, nebo v Chorvatsku, nebo v Jižní Francii, vždycky si to dát v té lokální restaurace, protože ty mušle jsou tam čerství a samozřejmě je to ta lokalita, chutná to omocný, když jste u moře. Já vždycky, když jdu na tyhle dovolený, vždycky si dám tyhle mušle. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na moje video. Já vás zase uvidím příště s novým videem a teď jdu to servírovat.